Pěkný den, dámy a pánové, je pro vás připraven další díl Talk Show Fontána a já v tom posledním díle jsem avizoval, že silné muže vystřídá krásná žena, krásná slečna, sliby musíme opravdu plnit. No a já v těchto chvílích jsem nesmírně rád, že pozvání sem k nám do studia přijela Viktorie Jindrová, semifinalistka české Miss 2017. Krásný den vám přeji. Dobrý den, děkuji za pozvání. A já v té své první otázce se hned musím zeptat na to, jak vás vůbec napadlo se do této soutěže přihlásit? Tak já jsem si říkala, i když to bude znít trošku zvláštně, protože přeci jenom ještě neapeluju na to, abych si žádala o nějaký starobní důchod, tak přeci jenom už nejsem nejmladší na ten modeling a říkala jsem si, že je ta jako nejlepší chvíle to teď zkusit. Přeci jenom i můj život v poslední době byl takový maličko stereotypní a říkala jsem si, že by to chtělo něco, aby to opět byl takový ten mladý život, který mě bude bavit, a tak jsem si říkala, že tohle je ten správný krok. Vy jste se zúčastnila toho castingového kola, ten proběhl v Mostě a postoupila jste. Kolik tam vůbec bylo holek a čekala jste vůbec něco takového, že se dostanete dál? Tak v tom Mostě nás bylo asi 25, něco kolem 25 nebo 30, což oproti Praze je samozřejmě pořád malinko méně. Ale musím říct, že konkurence byla veliká. Byly tam krásné dívky, ať už zvenku, tak zevnitř, a opravdu jako se bojovalo do poslední chvíle. A přiznám se, že když jsem tam dorazila a obzvlášť před promenádou v plavkách a viděla jsem, jak jsou dívky vysportované a jak si předtím ani neloknou vody, aby náhodou nějaký ten gram nepřibyl, tak jsem se cítila tak, že jako jsem na sobě nepracovala dostatečně, takže jsem ráda, že i přesto to dopadlo. Dopadlo to dobře, postoupila jste do semifinále, to uvidíme, jak dopadne. Jak to semifinále vůbec bude probíhat, kdy vůbec proběhne? Tak my zatím nemáme nějaké úplně konkrétní informace, ale víme, že proběhne zhruba v první polovině února, má být dvoudenní a bude nás vlastně v tom semifinále kolem 50, první den se ten počet zúží na 25 a druhý den vzejde ta finálová 12. Jak se tam bude, nebo co tam bude rozhodovat v tom semifinále? Teď zejména narážím na to, že ve finále se hodně už hlasuje, rozhodují diváci. A co v tom semifinále? Tam také je nějaká šance, že diváci a zejména Tepličáci by měli zasáhnout, když se jedná o dívku z Teplic? Tak nejde bohužel poslat nějaký konkrétní počet hlasů, jakožto pro mě nebo pro jinou dívku, ale protože ten nový ročník české Miss je hodně nový a je hodně spojen s mediálními komunikacemi, s sociálními sítěmi, tak pořadatelé nás upozorňovali na to, že pro ně bude poměrně důležitým faktorem to, jak se prezentujeme na těch sociálních sítích. Oni každé z nás vytvořili speciální profil, vždycky je tam Česká Miss 2017 a jméno té soutěžící, a oni sledují, jak my se tam prezentujeme. Můžeme tam dávat fotky, jak se připravujeme z nějaké práce, která s tím modelingem třeba souvisí, a sledují nejen ten počet těch fanoušků, ale i to, jaká je tam vlastně aktivita, kolik máme komentářů, a jenom minimálně ta snaha je hodně důležitá. Takže kdyby mě někdo chtěl podpořit, tak tohle je ta cesta. Najít si tu moji stránku na Facebooku Viktorie Jindrová, Česká Miss 2017, přidat se na ní, komentovat, lajkovat, sdílet, to už se potom meze nekladou. Jak velký zájem je v současné době o vaši stránku? Tak já se přiznám, že mě ten zájem z začátku překvapil. Já jsem se trošku bála víc s tou kůží na trh a říct, já jsem se teda přihlásila, bála jsem se, že se třeba někdo bude smát nebo s tím nebude souhlasit s tím krokem, což se nestalo. Ta podpora byla veliká, což mě hrozně potěšilo a i tak jako nakoplo, na sobě dal pracovat. Ale přiznávám, že oproti těm ostatním dívkám mám pořád ještě trošku co dohánět, takže snažím se ze všech sil. Budeme se snažit být vám nápomocní, aby ty hlasy přibývaly. A teď se musím zeptat na ty reakce. My jsme se o nich bavili teď na tom Facebooku, že tam ty reakce jsou. Ale co reakce přímých lidí, ne přes sociální sítě, tady přímo v Teplicích, protože prozradím, že vy vlastně už nejste sice v Teplicích, ale jste teplická rodačka, teď studujete v Praze. Ale co ty Tepličáci, jak na to reagovali, že vlastně holka z Teplic je v semifinále české Miss? Tak já musím říct, že mě podporují spíš lidé, kteří mě znají jakožto člověka, než ne primárně proto, že jsem z Teplic. A já jsem tu svou stránku ještě před castingem dávala na nějakou stránku právě facebookovou, která sdružuje tady Tepličáky, a přiznám se, že nějaký ohlas to nemělo. Asi se mi, buď se mi nezaujala, anebo možná je nezajímá ta soutěž jako taková, nebudu to brát osobně.
Ale možná teďko, když už jsem v tom semifinále, by to třeba lidi zajímalo víc. Uvidíme, budeme to sledovat, jak se to bude vyvíjet. Teď trošku o vás. Já jsem si přečetl právě na vašich facebookových stránkách, že vás strašně zajímá jezdectví, koně, takže prozraďte nám něco. Jak dlouho jezdíte na koni? Tak já jezdím úplně od malička. Já jsem snad pomalu dřív jezdila na koni, než jsem chodila. Přivedla mě k ním moje mamka, která nikdy nezávodila asi úplně profesionálně, ale celý život kolem koní byla, byly koni její láskou, i trénovala. A tak nějak se snažila dát mi ty nejlepší podmínky pro to, aby mě ten úspěch vyšel. Ale bohužel jezdectví je extrémně drahý sport a opravdu málo lidí si uvědomuje, že ta koupě toho koně je ten jenom první krok a že ty měsíční náklady jenom na to dělat to jako zábavu a mít toho jednoho koně jsou extrémně vysoké oproti ostatním koníčkům. A bohužel nemůže si to každý dovolit a když se člověk opravdu sportovat, tak to bez podpory i nějaké další, kromě rodiny, nějakých partnerů, tak to vlastně ani nejde. A moje rodina dělala úplně první poslední pro to, aby opravdu mi to vyšlo. Měla jsem teď v poslední době jednoho dobrého koně, ale bohužel zdravotně se to u něj dost pokazilo a museli jsme investovat mnoho času, úsilí, ale i finančních prostředků pro to, aby mu bylo líp, ale bohužel už to nestačí na ten profesionální sport. Takže aktuálně kolem koní jsem pořád, je to můj vlastně takový zdroj příjmu při studiu, protože se starám o, nechci říct, cizí koně, jsou to koně mého přítele, takže je mám spíš jako vlastní, ale nejsou to primárně moji koně. A to mě baví a zatím mi to ani nechybí, že přímo v tom sportu nejsem, protože fandím jemu, mám ty koně ráda i tak. Takže zatím jsem takhle spokojená. Zatím jsem pořád u koní, neumím si svůj život bez nich představit, ale nejsem ty primárně v tom sportu, jak jsem v něm byla. Já teď musím reagovat na jedno slovo, které vy jste teď řekla. Já jsem se na to chtěl zeptat, ale musím už teď. Vy jste zmínila, že se staráte o ty koně, že zejména u přítele. Tak na toho přítele zejména narážím, protože to je takové ožehavé téma. A většinou ty misky mají takový pak nějaký problémy s těma... Myslí nemoc. A ne, přesně tak, tak jak to máte vy? No, já si myslím, že ta misí nemoc, jak se tomu tak jako říká, má dva takové důvody, proč vzniká. A jeden ten důvod je to, že ten život té dívky se natolik změní, že prostě už nejde v tom životě svém, ať v tom partnerském, pokud spolupracují, nejde v tom prostě pokračovat, jak to bylo. A může se, myslím, stát, že prostě ten vztah to neustojí. A druhý důvod je, že se ta dívka obyčejná, která třeba v tom rybníčku nebyla, dostane do, když to řeknu ve velkých uvozovkách, lepší společnosti a vycítí možnost nějakého lepšího zázemí a vymění to. A ten druhý důvod, o kterém jsem teď mluvila, tak toho se teda ze své strany určitě nebojím. A ten první důvod, že by se ten život opravdu tak změnil, to se přiznám, že z toho trochu obavy mám, protože přeci jenom spolu právě pracujeme, sdílíme tu lásku k těm koním a koně krom toho, že jsou finančně velmi náročný koníček, tak i časově. A člověk se jim musí poměrně uspůsobovat, musí každý den se jim věnovat. A bojím se, že s tím úspěchem v české mis by to bylo hodně těžko skloubitelné, takže toho se přiznávám, že se trochu bojím. Možná se toho trochu bojíte, ale asi by to možná byly příjemné starosti zase na druhou stránku, to byste v té soutěži nebylo. Samozřejmě. A mě přítel od začátku podporoval v té účasti, v té soutěži. Byly nějaké kroky, které v té soutěži proběhly, se kterými třeba nesouhlasil, ale myslím si, že ví, že je to pro mě důležité a že se snažím, takže mě podporuje, ať už s tím víc nebo méně souhlasím. Takže určitě nebudete patřit do té kategorie, že za chvilku, jak se to tak říká, se vedle vás objeví nějaká kopačka nebo nějaká hokejka, jo? To určitě ne, já jsem si to vyzkoušela, jaké to je být ve vztahu s kopačkou a žádný pozitivní rozdíl jsem neshledala. Ano, dobře, sice já nemohu soudit, ale myslím si něco podobného. Omlouvám se všem fotbalistům. Zeptám se na jednu takovou zajímavost, i když zajímavost, ona to zajímavost není, ale vy opravdu působíte velice chytře, studujete vysokou školu, studujete v Praze, a nám prozraďte, co studujete. Tak je to obor na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy a je to český a německý jazyk. Ono vlastně proběhla před x lety, nechci říkat nějaké konkrétní číslo, školská reforma, na základě které to studium bylo rozděleno, to pětileté magisterské na bakalářské a navazující magisterské, což mi vlastně teď umožňuje 3 roky studovat, zaměřit se na ty jazyky, zlepšovat se v nich a po těch 3 letech si rozmyslet, jestli bych se opravdu chtěla víc zaměřovat na tu pedagogiku, protože nám říkali, že to 3leté studium je spíš jako oborové a naopak to navazující se víc zaměřuje na nějaký ten pedagogický směr.
Takže zatím si říkám, že ty 3 roky jsou velmi dobrá příležitost se v těch jazycích zlepšovat a že teda nás apelují, abychom se hodně zlepšovali v těch jazycích. A musím říct, že mě to baví. Je to sice náročné, ale baví mě to. Studujete v Praze, do Teplice ale však jezdíte. Má to jeden důvod, já teď to trošku odlehčím. Palačinky od babičky, no, na ty se asi vždycky budete ráda vracet sem do Teplice, ne? No přesně tak, palačinky od babičky ty nic nenahradí a vůbec mi nevadí, jestli si je dám v 11 večer, leč by to můj dietní plán určitě neschvaloval, ale když to dřív nestihnu, tak si je dám klidně před půlnocí a vracím se za palačinkami, za babičkou, za rodinou a vracím se sem moc ráda. Tak jo, my vám budeme držet palcem, ať nejenom to semifinále české mis vyjde, ale ať vám hlavně vyjde také studium. Ať výborným způsobem pokračuje vaše práce u koní a s tím máte si úžasný. Moc děkuji za návštěvu nás ve studiu, mějte se krásně na výjde. Děkuji za pozvání. Dámy a pánové, tolik další díl Talk Show Fontána a já prozradím, že příští týden tady bude připraven další díl a pozvání do studia přijal primátor a zároveň senátor parlamentu České republiky, pan Jaroslav Kubera. Takže s panem primátorem města Teplice budeme hovořit o tom, co vás trápí. Můžete posílat vaše otázky na náš e-mail, který právě teď vidíte v titulku. Mějte se krásně a za týden opět. Ahoj!